Stejně jako jsme se minule koukali na zpátky do minulosti na Star Wars Battlefront 2 a předtím na další starší díly Call of Duty, když tak tohoto všechno budete mít na kanále a v popisku videa, tak se dneska koukneme na naprostou legendu a na Call of Duty, který vlastně začalo moderní styl FPS stříleček a moderní styl Call of Duty a díky této hře dneska vypadá Call of Duty tak, jak vypadá a hraje se tak, jak se hraje. A to je Call of Duty 4 Modern Warfare 1. A stejně jako další starší díly Call of Duty, tak i Modern Warfare 1 má naprosto ikonickou hudbu v menu, kterou si pro účel videa stáhneme trošku dolů. V podstatě, upřímně vlastně se vám musím k něčemu přiznat, nebudu hrát původní KOČ 4 Modern Warfare 1, ale Call of Duty 4 Modern Warfare 1 Remaster. Ono je to v podstatě ta samá hra, akorát tam přidali nový zbraně a to je v podstatě všechno. Jak to jsou původní mapy, máte tam i původní zbraně, původní killstreaky, původní perky, je tam vlastně všechno původní, akorát je to zremasterovaný a je to z toho důvodu, že původní KOČ 4 nebude dneska hrát naprosto vůbec nikdo, bych typoval. A v podstatě já tu hru ani nemám, takže jsem se rozhodl proto tak trošku se kouknout na Call of Duty 4, ale v podstatě tu remasterovanou verzi budu hrát Team Deathmatch, protože pochybuju, že by mi to Domination nebo něco našlo a zase tu máme tu věc, že dáte vyhledat hru a hned vám to najde hru. Team Deathmatch na vakantu, vakant jako v pohodě mapa, pro KOČ 4 je to dobrá jako v pohodě mapa, pro cokoliv jiného je to naprostej bullshit. OK, zjistil jsem, že SMGčka v této hře prostě nejsou nic pro mě, takže se přepneme na G36C, což je taky jedna z mých nejoblíbenějších zbraní minimálně v této hře. A máme je tady v zádech, chlapce, takže nazdar, jeden. A kdo hrál klasickou původní KOČ 4, tak ví, že tu vlastně nejsou žádné medaile a nic takového za zabití, že ty kamufláže, které tady vlastně jsou, tak jsou taky nově přidaný, teda spoustu z nich. A že to není úplně jednak u jedný, ale je to takový prostě vylepšený jakoby remaster, je to vylepšená jako 4, ale s tím, že to má úplně stejnou hratelnost jako původní KOČ 4, funguje to vlastně vesměs úplně ve všem stejně. Jen ty kosmetické věci prostě tady nefungují úplně totožně, ale tak hej, jsou to kosmetické věci, takže nic jakože extra důležitýho. No a jak to mi můžete i vidět, tak no, ta KOČ 4 je taková docela dost jako pomalejší oproti jako novodobějším Call of Duty, to je jako extrémně pomalý, ale i oproti třeba takový Black Ops 1, Modern Warfare 2, tak ta KOČ 4 je hodně taková pomalá. Ale jak tady fungují ty gunfighty, jak tohoto všechno vlastně funguje, jak jsou udělané ty mapy, tak to prostě dává smysl a funguje to dobře. Takže to, že Call of Duty je pomalý, nemusí být nutně špatně, pokud je tomu všechno jako ostatní přizpůsobený, tak to může být v pohodě. A v čem byla vlastně Call of Duty 4 taky strašně revoluční, že to bylo první Call of Duty, který přineslo killstreaky, perky, nějaký attachmenty na zbraně, tuším, že vlastně Call of Duty 4 byla první, nějaký klasický 6v6 mapy jako trojlinkový a podobně. A spoustu dalších věcí, jakoby KOČ 4 byla revoluční no, skoro úplně ve všem. Co se multiplayeru, ale i toho singleplayeru týkalo, jako singleplayer ta hra měla taky jako naprosto boží. Tak pojďte. Já vím, že tam jste chlapci, nazdar. Nazdar. Pojď ještě. Nazdar. Let's go. Tak, schováme se klasicky do šatníku. Oblíbená schovka. Protože vím, že teď budou mít spawny pode mnou a budou... No jasně. OK. A tak aspoň tím airstrikem jsem dal jeden kill. Jediný, co mě vlastně dneska na KOČ 4 nebaví, nebo štve, nebo prostě by bylo fajn, kdyby bylo jiný, tak je to, že tady nemáte jiný killstreaky než ty základní tři, což je UAVčko, airstrike a helikoptéra. Jo, jakoby měl tady být i chopper gunner, vím, že v betě se nějak jako plánoval, že tady bude, a pak ještě nějaký další dva, ale nakonec se to zrušilo, až jenom se to přesunulo do
MV2, ale je to škoda, protože si myslím, že tady by jako jiný killstreaky byly jako hodně, ale jakože fakt hodně dobrý. Že jako helikoptéra, UAVčko jako v pohodě, airstrike je takový trošku voničem na spoustě mapách, ale že ty tři killstreaky jsou prostě fakt jako málo. To je vlastně jediný důvod, proč já jsem tu kočtyrku remasterovanou nehrál tolik a nemám na ní tolik nahráno, protože prostě ty umřeš, ale to nebyl ten důvod. Protože mě to hrozně rychle jako omrzelo, jakmile tam nemám ty ostatní killstreaky, tak to pro mě prostě už nebylo tak zábavný, nahrál jsem na tom třeba 100 hodin, jo, jako v pohodě. Super hra, ale prostě pak už to člověka nebaví. A to je třeba i důvod, proč já vlastně moc dlouho nevydržím u Battlefieldu nebo u nějaký jako jiný FPSky, takovýhle online. Protože tam nemám ty killstreaky a ta hratelnost strašně rychle jako je repetitivní. Což u Call of Duty je taky, ale tím, že tady třeba v novějších dílech máte spoustu killstreaků, máte spoustu věcí, co můžete jako odemykat, zkoušet a tak podobně, tak těch možností je tam daleko víc a vlastně každou hru můžete hrát trošku jinak. Což tady taky, jako můžete hrát ze sniperkou, s brokovnicí a podobně, ale není to úplně to, co jsem myslel. Tak, půjdete odsud? Yes, půjdete odsud. Takže mám helikoptéru sice vykempenou trošku, ale taky se musím soustředit na to, co povídám, než na to jen, abych hrál, takže asi úplně nenajdu takový mix mezi tím, že bych dobře hrál, tím pádem běhal, zabíjel a podobně a do toho ještě jako nějak hru komentoval, to asi zas tak lehký nebude. Já nevím odkud, tady odsud možná, určitě. Zdar. Jo, dobře, tak tam jsem, tak netrefím, fajn. Tak jim 16 pomůže. 16 vždycky pomůže. Ale mě možná týpek půjde, tak já si radši, jo, půjde mě. Já radši zapnu helikoptéru. Počkám si na něj, nebo si zalezu sem. Autobuse budeš, jo? Nebudeš, nazdar. Půjdeš po těch schodech? Půjdeš mě už, nebo ještě ne? Protože já vím, že ten týpek o mě ví. Já vím, že on ví, že vím, že vím. A že on ví. Přesně takhle. Já jsem přesně viděl, že mi půjde. Byla jenom otázka času, kdy. A ten teammate to UAVčko taky mohl dát trošku dřív teda, ale OK. No jeden z důvodů, proč byla kočtyrka taky tak populární, zvlášť teda na PCčku, jako na konzolích taky, pochopitelně, ale řekl bych, že ne to jako na PCčku, tenkrát v té době, a to byl Call of Duty 4 Pro Mod. Což vlastně byla taková osekaná verze Call of Duty 4. Neměli jste žádný perky, neměli jste žádný killstreaky, měli jste jenom určitý attachmenty na zbraní, nemohli jste jako používat úplně všechno, jako třeba granátomet a tak podobně. A vlastně jste hráli jenom Search and Destroy, možná Hardpoint, nebo Capture the Flag, to spíš byl. Možná tyhle dva mody, a nebo jenom Search and Destroy. Já se teď úplně nepamatuju, co přesně to bylo, protože hej, to je tak strašně dávno, Call of Duty 4 vlastně původní vyšla v roce 2004, 6 možná. Jo, takže skoro před 20 lety jen tak by the way. Takže to je taky jako neuvěřitelně strašně dlouho. A zároveň Call of Duty 4 byla vlastně takový moje první Call of Duty, který jsem fakt jako nějak začal pořádně hrát. Ne teda klasický multiplayer, teda ne, ale právě ten promot, jak už jsem zmiňoval, tak ten byl naprosto boží. Ačkoliv jsem to hrál na PCčku, hrál jsem to asi na 30-40 FPS, jestli vůbec, protože jsem hrál na noťasu nějakým úplně random, který prostě nebyl nějak extra výkonný. Takže jo, nebylo to úplně ideální, ale sakra, neskutečně mě to bavilo. Různý jako jumpy, různý jako kraviny, jak se kam dostat, kam jako vylézt, kam vyskočit, abyste se dostali na střechu, kam se normálně nemělo jít dostat a podobně. Těch věcí jako fakt bylo hodně. Vyzkoušíme tady ještě DLCčkovou zbraň, která vlastně v původním Call of Duty 4 vůbec nebyla.
a je sakra OP. Jak to vždycky bývá, jakmile dokoliv ti přijde nějaká nová zbraň od doby třeba 2015, tak je to vždycky nejsilnější zbraň ze hry, vždycky. Takže jakmile dokoliv ti Black Ops 6 přijde nová zbraň, bude automaticky nejsilnější ze hry, s tím prostě počítejte. Tak prostě bude. Tak já si zapnu helikoptéru, protože proč sakra ne, když ji mám. Aha, Claymorka. Jasně. OK, tak helikoptera mě nestihla dát žádný killy, ale vyhráli jsme. Takže aspoň něco. Jsem zvědavý, jaký mám score. 26 na 13, 2 KD. Hele, jako není to ideální, ale dá se to. Nemám teda final kill cam, ale tak stejně jsem nechtěl ani. No a obrovská novinka, nebo půzovká novinka, ale spíš jako rozdíl oproti originální Call of Duty 4, jak už jsem říkal, tak tu máte vlastně DLCčkový zbraně, DLCčkový kamufláže, různý kraviny, že tady fakt máte toho strašně moc, můžete si dávat stickery na zbraně, máte tu i přívěšky na zbraně a tohle to všechno jako dneska znáte prostě z novější Call of Duty, tak tady to vlastně bylo dané do remasteru právě původní Call of Duty 4. No a máte tady vlastně bedny, takže vy hrajete, dostáváte takovýhle blesky, co vidíte vpravo nahoře a za 10 těch blesků nebo tokenů, tak si prostě dáte common supply drop, ze kterého vám většinou nepadne naprosto vůbec nic, anebo si našetříte a koupíte si jako rare supply drop, ze kterého taky většinou nepadne vůbec nic, ale tak občas se zadaří, že tam nějaká rare nebo legendary věc padne a když to je legendary věc, tak je to nějaký legendary sticker, takže bomba, ale ta šance prostě, že nám tam padne něco zajímavého, je daleko větší. A já právě bych byl daleko radši, aby se vrátily supply dropy a lootboxy do Call of Duty. A ano, vím jak to zní, ale fakt bych za to byl radši, protože to, co se dneska vlastně prodává v Call of Duty Store, je naprosto otřesný. Ty skiny tam jsou totálně většinou o ničem. Úplně jako, pak totálně o ničem. A když už tam je něco hezkýho, tak je to taky neskutečně drahý. To je úplně nemožný. Vy máte prostě, dejme tomu, bundle za 550 korun, který je fakt jako hezký. V tom bundlu, když se zadaří, tak máte jeden skin na postavu, kterou 99% ani nevidíte. No a k tomu, když se vám hodně zadaří, ale jakože fakt máte hodně velký štěstí, vy narazíte na bundle, který má dva, maximálně tři skiny na zbraně, který jsou jako pěkný. Použitelný, k ničemu. Jenže máte dva skiny na dvě zbraně ze hry a ve hře jsou třeba, já nevím, 40 zbraní tam je. Ale budete mít skiny jenom na dvě. Let's go prostě. Bez šance, oni jsou prostě brutálně zakempení, stejně jako tady můj teammate. Tohle bych úplně kikoval prostě. Já bych udělal nějaký systém prostě no Call of Duty, že jakmile seš na jednom místě díl jak 30 sekund, nebo nevím, nějakou takovou dobu, takže to prostě kikne ze hry, jako nazdar. Neaktivní, čus. Stejně jako to kikuje lidi za neaktivitu, tak bych to dal i za kempení. A to by se hned ty kotka hrály úplně jinak. Že třeba tady ten frajer, ten tady celou dobu kempí za popelnicí, celou dobu. Ej, double kill granátem, tady máte ještě jeden, pojď ještě jeden double kill. Škoda. Tak, zase radar. Já nevím, odkud teď půjdou přesně. Tady odsuď. Tak, pošleme to sem. Určitě je mělo zabít. Nazdar. Neběhej na mě, díky. Let's go. Double kill na zakempený týpky. Takhle se mi to líbí. Máme helikoptéru, ale náš tým vnímá taky, takže počkáme. BOS 14. Vezmu si, půjčím si. Rozkám vás všechny, nebojte se nic. Doufejme teda. Zase konec hry.
Dobrý, tak ještě další věc, která mě trošku štve, že se hraje jenom Team Deathmatch vždycky ve starší díle Call of Duty. Tím pádem to trvá opravdu pár minut. A já jsem zase první, mám 24 kg, což to není teda nic moc, ale jsem zase první. Takže prostě můžu říct, že jsem frajer a že jsem to celý vyhrál, což je z části trošku pravda. Protější tým prokempil celou hru, ale stejně dostali přes prdel, takže jim to vůbec nepomohlo. Ideálka. A jak už jsem říkal, tak do Call of Duty 4 remaster byl přidaný zbraně, který vůbec předtím v originále nebyly, jako MAC 10, Pank 45, tohleto, potom tyhle ty assaultky, Lynx, Boss a tak dále, i sniperky tuším byly přidaný dvě, brokovnice dvě. V podstatě z té remasterované verze udělali Call of Duty 4, Modern Warfare 1.5, nebo 1.5 teda, protože jako jasně, když ta hra vyšla, tak to vlastně byla jako čtyřka úplně jedna ku jedný, akorát prostě se ší grafikou. No a udělali z toho prostě verzi vlastně dvě. Takže místo Modern Warfare 2 jsme dostali Modern Warfare 1.5. Což jako neříkám, že je špatně, určitě ne. Já jsem upřímně rád za to, že v té hře je prostě něco novýho, něco, co jsme předtím neměli. To je jako 100%. Jen by to možná za mě teda chtělo trošku víc věcí, než jenom skiny a nějaký zbraně. Ty killstreaky, za mě prostě ty killstreaky by byly jako nejlepší, kdyby aspoň jeden nebo dva killstreaky by byly přidaný navíc. Ale chápu, že to už by se od té původní Call of Duty 4 odklonilo a už by se to hrálo prostě jinak. Už by to nebylo hratelnostně to samý Call of Duty. Takže nazdar. Wow, asi tady hodně. Tady máš granát. Tak. Ani nevím, jak jsem tohoto všechno dal, ale nějakým způsobem dal. Mám airstrike, let's go. Ještě tebe zabiju. Tak, a teď oni asi zabijou mě. Pokud na mě teda přijdou. Já si chci taky pustit airstrike, kluci. Půjčte mi ten airstrike. Jim odlaď, tak. Dobrý. Ne. Airstrike. Dobrý. A měl jsem. Ne. Týpek mi tam zrovna vleze na poslední chvilku, když já si můžu pouštět airstrike. God damn it. A ještě ho pustím na úplně blbý místo. Nevadí. Skončilo to v podstatě dřív, než to začalo. Víceméně. Tak, mám final killcam, doufejme, že mám aspoň jednou final killcam. Totálně jsme rozklikali, úplně neskutečně, a já mám final killcam, že jo, řekni mi, že jo, nice mám. Já ani nevím, co tady mám za calling card a emblem, ale někdo dostal špatný. Tak jo, tohle byla Call of Duty 4 Modern Warfare 1 lomeno Call of Duty 4 Modern Warfare Remaster lomeno Call of Duty 4 Modern Warfare Remaster 1.5 nebo 1.5. Záleží na vás, co z toho si vyberete. Každopádně já osobně tu hru mám neskutečně rád, jak říkám, je to vlastně moje první pořádný Call of Duty, který jsem nějak pořádně hrál. A je to super, ten gunplay je super, ta rychlost je prostě super, všechno tam sedí naprosto dokonale. Vy se sice nepohybujete nějak extra rychle, ale za to máte v podstatě dost životů na to, abyste nějakým způsobem furt mohli jako reagovat rychle, prostě ta hra je dobrá. Ta hra je sakra dobrá. Jediný, co mě na tom štve, jak jsem několikrát říkal, tak je nedostatek vlastně killstreaků, že ve hře máte jenom 3 killstreaky. To je vlastně úplně jediný, co mě na té hře štve. Jinak bych řekl, že to je 10 z 10 Call of Duty a že takhle nějak by to mělo vypadat. Nebo minimálně to odpovídá té době na to, že to je v podstatě v úvozovkách z roku 2006, když je to remaster, ale hratelnostně je to úplně to samý, tak to zestárlo sakra dobře a furt se to dneska hraje dobře. Pomalejc, ale dobře. Každopádně by mě hrozně zajímalo, co na Call of Duty 4 říkáte vy, jestli jste ji hráli, nehráli, jak se vám líbí, nelíbí. Za mě je to jedno z nejlepších Call of Duty, ale už jakoby dneska je vidět, že to jako je starý kotko, ale furt se to dneska hraje dobře. Každopádně váš názor by mě hrozně zajímal a chtěl bych, abyste mi ho napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuju za sledování, mějte se krásně a zatím čus.